Mikulášská nadílka pro děti, kterým do života zasahují boje na východní Ukrajině, bude mít letos kvůli pandemii koronaviru jinou podobu. Humanitární pracovníci ostravsko-opavské diecézní charity nemohou tak jako dřív přivést a předat dárky osobně. Vybírají proto peníze, za které partnerská charita na Ukrajině dárky nakoupí a rozdá je tamním dětem. 4 roky jezdí humanitární pracovníci z ostravsko-opavské diecézní charity rozdávat mikulášskou nadílku dětem, které vyrůstají ve válečné zóně na východě Ukrajiny. Letos se tam ale kvůli zavřeným hranicím, kvůli COVID-19 nedostanou. Mikulášskou nadílku měli předat 25 dětem z Doněcké oblasti, kde 6. rokem probíhá konflikt mezi ukrajinskou armádou a proruskými separatisty. Pro většinu dětí je to přitom jediný dárek, který během roku dostanou. Veronika Mechová je jednou z těch, která osobně jezdila dětem předávat dárky. V bojových zónách zůstalo žít do dneška spousta rodin s dětmi. Ty rodiny a děti žijou opravdu tristních podmínkách, žijou po sklepích, bez světla, bez vody, při svíčkách, v neustálém stresu. Za barákem se liší střelbu, detonace. Letos na Mikuláše děti obdaruje tamní charita. Dárky nakoupí za peníze, které pošlou lidé na účet ostravsko-opavské diecézní charity. Хочеться подякувати всім вам, тому що ці діти втратили все. Вони втратили через війну дитинство. Вони втратили радість цього життя, а ви їм його даруєте. На вебових сторінках Остравсько-Опавської дієцезні харити си дарці можуть вибрати між 50 дітьми. Си можете вибрати конкретні дітя, конкретні прані, а приспіть на його дарек, а сполнити на прані на Миколаша. Například 5-letý Artur Kotliar by si přál autíčko na dálkové ovládání. 10-letá Polina Zarovna touží po jízdním kole a mléčné čokoládě z oříčky. Ty konkrétní děti vybíráme díky našich lokálních partnerů a také díky naší osobní zkušenosti a našich osobních cest do těch míst. Nově letos charita rozdá dárky také 25 dětem z Žitomirské oblasti, která patří mezi nejchudší na Ukrajině. Jiří Jeloučka, Česká televize. V následujících minutách.